Kola Superdeb dobře splněna s druhým světem, na severozápadě se stala zvláštní událost Rusko, 12 kilometrů od města Zapoljarny. Zkoušeli v těch místech vrtat studny, kde měla být zemská kůra, tenčí cíl byl dosažení pláště. Do 7 kilometrů probíhalo vrtání hladce tvrdé žuly a pak plošina vstoupila do méně odolných vrstev horniny a instalace se začala zasekávat. Z tohoto důvodu získala struktura studny vzhled kořenů strom s mnoha větvemi, s maximální hloubkou 10 2262 metrů. V hloubce 12 kilometrů vrták vstupuje do prázdna, pracovníci jsou zmatení. Burklesl, níž mikrofon zaznamenal děsivé zvuky. Na nahrávce můžete slyšet křik a sténání tisíců lidí. To, co slyšeli, vědce překvapilo, slyšeli hlasy pekla, jak to vysvětlují? Někdy slabé, ale vysoké zvuky, které jsme nejprve odepsali do vlastního vybavení, ale po úpravě techniky zjistili jsme, že zvuky vycházejí z útrob země, nevěřili jsme svým uším, slyšeli jsme hlasy lidí křičících bolestí, přestože jeden hlas byl dobře rozeznatelný, byly tisíce, miliony trpících duší v pozadí. V roce 1995 kola superhluboká studna. Naléhavě konzervy. Není známo, zda vrtání pokračovalo, kolik dalších nahrávek z pekla bychom slyšeli. Nyní víme, proč se démony tak bojí pekla. Během exilových rituálů se síly zla naplno rozjedou držet se duše člověka. Abych nebyl Bohem potrestán. Jen aby se nespálil v tomto ohni. A démonům je to jedno, kolik lidí kvůli ním půjde do pekla. Hlavní věc je, že oni sami nehoří. Aby démony zhořeli v pekle? Být potrestán Bohem? Nesmíme hřešit, ale musí žít spravedlivý život? Odebrat od ďábla planeta? Potřebuješ dosáhnout svatosti dobrými skutky a svatým životem? Pak se nebude moci pomstít, utrpení v Sirném jezeře? A najdeme svobodu? Odkaz na záznam v popisu.